Ahoj, já jsem Naki a vítám se dalšího Residentu Evil Village. Dneska ne. Skončili jsme minule u řvacího dítěte a stěli jsme vítajem dolů. Teďka, když jsem to zapla, tak jsem si musela to řvací dítě znova poslechnout. Ale dobrý, naštěstí už ho neslyšíme. Než jde, tady mi přijde, že... Ježiš, šumar, tady se zase něco směje. To bude asi ta panenka. Tak magor, kdyby se smál, ale jako v ženským těle. A ne, že ne, je to tady strašně divná kamera, nebo chápeme se, že to je, jak je to udělaný, jak kdyby to bylo rozostřený nebo něco takového. No, celkem blbě se mi prostě kouká jednoduše. A ano, tam máme krásnou svatební malou panenku, že je ve svatebním, teda bych řekla, že je ve svatebním. Tichťák, já ji teďka budu hledat, co bych řekla, jinak zkus mě najít, haha, jasný, okej. Okay. Šla si tímhle tím směrem, tak půjdu tímhle směrem. Ne, že ne, vypadá v celku, ne, že děsivě, ale ty divný panenky byly divný, jak byly divně udělaný. Tichťák, když ji nenajdu, tak jsem v řeči, co? Nebo je tady nějaký neomezený čas? Proč se tady něco neodpočítává, nebo tak? Nebo jak poznám, že tam je? Začne se smát? Neza... Ah, mám jí, dobrý. Uchopit. Vezmu jí, zapačte si. Dobrý, ona mi někoho slané, ukouslané prst. Ne, to vypadá to, že ne. Vůbec se nenarodila. To je popravdě celkem pravda. Kdyby se nenarodila, tak by to možná bylo asi všechno v cajku. Můžu tady sbírat i ty ostatní panenky? Asi ne, co? Dobrý, teďka bych řekla, že určitě zmizela opět dolů, že to bude takový to nahoru, dolů, ale teďka směrem kam? Možná tady. Tady jsme nebyli, že jo, tady je krev, že by to byla ona od krve? To koukat se úplně všude, to je celkem náročný, sice ona je nepřehlídnutelná, ale i tak. Počkej, tady jsme šli? Ne už, jo, ale jdeme dobře. Se vrátila zpátky sem. Aha, směje se. Dobrý. Ne, že ne, mě by nebo fascinuje tě to, že tam je ta krev. Tohle dělá i Rose? Co takhle dělá Rose? Kam teďka mohla jít? Kámo? Ano, děkuji. Že v ní je krev, to je fascinující. Už to v ní je sakra. Škoda, že to je prostě rozmazený. Bylo by to cool, kdyby to bylo úplně krásné, že byste to viděli. Oslepující světlo, sakra. Řekla bych, že jsme asi teda přem... Je, já jsem zabila tu ženskou. Dobrý. Je po všem. Ne, že ne, řekla bych, doufám, že už je to teda všechno. Doufám v to, teďka něco dostanu, co určitě potřebuju. Ano, zbývající klíč. A na tom je to hnusný dítě. Než ne, ta panenka nebyla až tak děsivá, fakt nejděsivější na tom celém, tak bylo to dítě, který mě tam nahánělo. Tohle bylo jednoduchý, prostě najdete, jasný, můžeme to nějak prozkoumat? Jasný, musíme to zkombinovat, ok, krásně zkombinovali jsme, vezmeme si artefakt, který můžu pak, doufám, že prodat. Budu to chtít tady prohledávat, asi ne, dlabu na to, já si myslím, že asi všechno důležitý mám a... Teďka kudy mám jít, sakra. To bude voříšek. Ne, už se mi otevřely dveře, dobrý. Trošku jsem se bála, že se mi neotevřou za prvý. A že se nedostanu ven a že budu se hledat cestu. Teďka teda půjdeme vrátit, nebo půjdeme dát... ten výhled je prostě boží, to budu říkat vždycky. Dáme, vrátíme tu naší druhou... jak se to říct, lahev s naším dítětem dál. Ne, že neupřímně teďka nevím, jestli jdu správně. Budu v to doufat, ale řekla bych, že jo, protože jsme se museli sem dostat. Zavře se to? A!
Já teďka jsem si připadala jak největší dement. Že takový to bych očekávala, že když tam nastoupím, že se to zavře a já můžu jít dolů. A ne, ještě musíte prostě zmáčknout tlačítko. Logicky. Ten výtah je takovej nekonečný, že se mi z toho chce blejt. Ne, že ne, teda máme aspoň druhou lahev. Teďka se půjdeme vrhnout na tu hnusnou vodní příšeru. Ta se mi fakt jako nelíbí, protože to vypadá jako slimák, ryba, slimák, něco v tom smyslu. Toho se trošku víc obávám než parenky. Ne, už se to tady zase hýbe do hřiti. Tak jo, radši mám, když jsem v budově. Vole, ne, že ne, jak jsem to dlouho nehrála, tak jsem posraná až nevím kde. Dobrý, je toho tady teda víc. Já se do toho dostanu, teda budu mi to asi chvilku trvat. Uj, měla jsem otřes mozku, teda... Jsi mrtvý? Ne. Už to všichni? Děkuji. Vezmu si věci, to prodám. Nic vás nezbyde, ještě tady něco slyším. Radši si přebiju, kdyby náhodou. Dobrý, skvět. Vezmem si nožiček, vezmem tady věci. Uj. Ne, že nehraju to asi po třech týdnech, přiznám se. A možná to byl blbý nápad to takhle dlouho oddalovat, ale fakt se mi nechtělo do toho. Možná příště to budu točit hned za sebou. Už chápu, proč lidi většinou hororovky točí hned za sebou. Už je naprosto chápu. To není vůbec špatný nápad točit za sebou. Je tady něco? Ha, jec. Jo, se můžeme něco dát? Houslařův, co? Klíč? Uložíme si to, to je velmi důležitý, protože nevím, kam teďka mám jít. Já vím, že se chci dostat k tamtomu, ale musím se asi kouknout na mapu, protože mám žádná, jak se tam dostat. Ha! Ne, že by vás to překvapovalo, myslím si, že ne. Zácho! Pěkně nusnej. Myslím, že tady na tohle věc už máme, ne, bych řekla. Tohle to je? Jo! Vindej to, co v tom je, doufám, že v tom je něco, fuj, hlava, jako fakt, madalina hlava. Nějaký panenky, doufám, že jsem to nepotřebovala už předtím, budu v to doufat. Do prdele, tady zase něco je, kde to je? Venku. Vleze to sem aspoň, abych nemusela chodit tak daleko. Brokolnice, ne, to je cool brokolnice, tak jo, pojď sem. Ne, že ne, tohle vypadá jak zombíce, jo. Už sem půjdete, nebo musím jít ven? To bych celkem jako nedala, já si budu muset jít ven, co? Oni tam jenom čumějí, sakra. No jo. Jeden, druhý, jste mrtvý? Jo. Jste nemohli vylíst už předtím, nebo jednodušší? Ha, šperhák. Mina. Doteď jsem nepoužívala minu a jsem trošku na dně z toho, že nevím, jak se používají. To budeme muset taky pak vyzkoušet. Otevřít to. Kulička, tuhle kuličku potřebujeme do tamtoho baráku. Tak tam tu kuličku strčíme a uvidíme, co z toho dostaneme. Ha, jo, tohle, jo, takhle se to ovládá i takhle, ok, tak toto musíme. Ježišmarja, že se mi tam ještě bude něco dávat dolů, nahoru, tak jo, půjdeme pomalu. Ne, že ne, tohle mi nikdy moc nešlo ani v klasickém, jako když máte takovou tu kuličku s těma hodně dírama, musí to dostat z bodu A do bodu B a můžete to dělat 4, 2, chápeme se. Tak to mi nikdy nešlo, vím, že jsme to měli na základce snad ve družině. Kaput, to vždycky dohrálo, dopadlo, dopadlo. Dobrý, dala jsem to na poprvý. Myslím si, že i ani Vašek to neměl na poprvý. Onyxová lepka, ok. Tím pádem bychom tady měli mít sebraný vše. Bohužel jsem dozadu nemůžu, takže jdeme teďka asi přes tu lávku. Ježiš, to jsou zase ty netopíři, upíři, nevím co, takový divný lidi s netopírskýma těma křídlama a se sloním nosem. Teďka nevím upřímně, kam se dostaneme tím. Jo. Někam, kde zase na mě budou pádat nějaký mrtvoly. Super. Bude jich tady víc? Asi, možná, panenka. Nemůžu sem... Ježišmarja, teďka to je tady z druhé strany a teďka to spadlo i na tamtý straně. Za chvíli nebudu mít náboje, sakra, musím si udělat náboje. Sakra, z jaký strany to je? To je dobrý. Dej sem věci, už seš mrtvej, ano, dej sem věci. Nebylo tady něco? Tam, ne. Asi ne, dobrý, můžeme se dostat dál. Máme málo nábojů. Málo, já s tím celkem plejtvám, já to vím. Jo, ty malý, můžeš zničit, ten byl v duchu. Jo. Oh.
Na bude, ty se hodí ještě něco? Hej, jackpot. A tady ještě něco bylo. Cool. Teďka jsem si trošku nebyla jistá, jestli jdu správně, protože to tam najednou bylo zarostlý a chápeme se. Já si myslím, že se vůbec nedivíte, že byste si to taky mysleli, že jste třeba někde jinde, sakra, kde máme tuhle tady skleněná. S čím to je, ani nevím. Jestli to je hlava, tělo, ruka, pravá, nelevá noha. Uvidíme. My jsme teďka získali tady ten klíč. Myslím si, že jo, a hned to vyzkoušíme. Ano. Jdeme za... Fuj, to dítě i tady, to je fakt hnusný. Dobrý, jdeme tady krásně k vodě. Myslíte? Kurva! Dobrý, tak mě něco sežere během té doby, ještě než tam vlezu, ani nevím, co je tohle za příšeru. Je to chlupatý, má to divný ruce, vypadá to jako vlk, ale je to takový krve žíznivý. Řekla bych, že mi odkousl půlka těla, nebo půlku břicha a teď už mám vylezlý střeva. Ne, to není ani pes, a to nevím, co to je. Můžu to vůbec zabít? Nebyl mám někam zmizet? Uj, koníci, chudinky, kdo máte rádi koně, tak sorry. Proskoum. Dobře, týpek hold byl taky zraněný, sice nevidím, kde je to zranění a chápu, že tohle je něco na způsob, no, jak pes štěně, že si chce hrát, chápu, vůbec se nedivím. Ne, že ne, teďka si říkám, čím se vlastně healuju, nějakým tlačítkem, ale kterým to bylo. Tak ví to, vyskočí to znova na mě, nebo budu mít teďka klid? Nebudu mít klid, kam mám chodit? Ke starému mlýnovi, tam říkal. Odsaď klíče mám. Teda klíč, dej tam ten klíč, ať tam můžu, ježiš, teďka mě to hryzne do zadku opět. Odemkl si, super, to jsem měla vědět dřív, uhni. Nem se zase asi chvíli nedostane. Granátomet, myslíte, že mi ten granátomet pomůže k tomu, aby zabila tuhle tu příšeru? Seš tu někde? Já se bojím, že to je nade mnou, ne, tady to chodí. Ne, to je, co to je to kolo, Pejsku, kde seš? Seš tady nahoře? Ježiš, jsem bych radši nemohla chodit, tam by mě to, jak to říct, vyškublo z tý... Stodomku. No, jednož. Kam se musím dostat? Tak jo. Kde seš, pejsku? Halo? Puťa, puť. Dobře, asi bych řekla, že půjde směrem sem dolů, ano. Trefíme se. Cool, ale teďka to do mě půjde. Ježíš, to rychle nepředíš. Traf se ještě jednou. Chceš kaput? Jo, ježíš, jak to bylo jednoduchý, co jste dělali. Dvě rány. Jo, to by byla paruka. Dobře, tak už asi nebyla. Ježi ne, tenhle ten slis je pěkně nechutný. A je vidět, že se to tady jako táhlo úplně jako divnou cestou. I tady schůdka má, nejradši teda asi tady nejvíc všechno teda proskoumáme, jo tady ten typ, jak tam jsme byli. Proskoumáme, a tady můžem dolů, radši si možná vezmu jinou zbraň, tohle je moc nebezpečná. A asi teďka bude nejdůležitější, když všechno budeme sbírat, ne že ne, moc neproskoumávám, já to vím, ale já si myslím, že si poradíme s tím, co máme, nebo takhle respektive musíme, nic jiného nám nezbývá. A slepice, třeba se dívám, proč ten čokl, nebo co to bylo? Proč nesnědl ty slepice, ty určitě mohly být tak chutný. Česnek. Brambory, už jim začínají klíčit. Očividně tu nic není, možná. Vážně, můžu zavřít šuplík, nebo jsem už tady byla? To je druhá možnost. Teďka si říkám, ale když jsem tady chodila, tak ten slis tady nebyl. Je, pejsek, kde? Fuj, kde? Já necu, tady je! Dobrý. Mrtvej? Ne. Teď už mrtvej. Je jich tu víc. Dělej, máme ještě tu víc. Hlavu už nemá? Dobrý, tak si vezmu tady věci. Tam má něco svítilo, to si vezmu. Tak ne, to bylo jenom rádio. Nic důležitýho. Dobře, tak půjdem dál asi po tý zelený teda. Ne, že ne, moc nábojů nemám, to je v řidi, musím si je udělat. Co byste udělali vy? Proskoumávali, nebo radši šli za tou zelenou? Víte co? Jdem za tou zelenou. Fko. Proskoumat. Je to pokryté stezkou hmotou. Dal jsem to nepřečet a bylo to moc rychlý. A? Jak do háje, můžete něco zničit?
blbým nožíkem, který je tupej. Vlastně nožíkem zničíte sliz, to je plná hovadina. Dobrý, ale tak jdem dál slizem, pokračujeme, ano, máme sliz rádi. Uj. Dívím se, že jsme tu havěť prasátka. Jak jakože je zamčeno z druhé strany? Jo, hele, tudy, jo, tak zase noží. Prasátka, ty jsme ještě neviděli. To je úplná hovadí, jo, takhle chtěla jsem říct. Když už jsme tu příšeru, nebo ta divná slizká věc, proč jsme ji už neviděli předtím, že tady tudy chodila? Já si myslím, že zrovna slizkou věc jen tak jako nepřehlídnete. Je tady zamčíno, já si je netvoremku, kdyby náhodou. Prasátka, čus. Jo, to je ten mlín, co tam o něm říkali. A se můžem dát i kolo, než tam půjdu. Dobře, sem nemůžem dát to kolo, okej. Okay. Na ně třeba ještě něco tady? Nikdy nevíte, že jo? Nemůžu sem dát ten houslovej klíč? Ne, sem zase budu dělat kuličku, co? Ne, počkat, ale já kuličku mám. Tamhle taky ne. Sakra, kam patří tam ta kulička? Dobrý, jdem do mlídu. A uvidíme, co nás tam aspoň čeká. Tady je taková tma, aspoň si to uložím, ano, děkuji. Jsme dolů? Já bych čekal, že půjdeme nahoru, ok, tak jdem dolů. Jdeme dolů. Opět do hnusného mokrýho prostředí, co tady na mě vybavne, dobře, tak asi ne. A zase jdem nahoru, to je taky taková hovadina, že musíte slíst dolů a pak nahoru. Proč to nejde rovnou nahoru? Já mi jdem ještě dolů, dobře, tak mlčím. Ah, jsme tu, opět to trvalo mega dlouho. Ne, že ne, třeba mi tady chybí trošku třeba jak nějaká lanterna nebo co takovýho. Že prostě zamčeno z druhé strany, jak si poliprdal. Jakože abyste měli světlo nebo něco takovýho. Tady je tma jak vřití. Zamčeno z druhé strany určitě. Ok, nahoru se dostat ne, můžem. Takže jo, to jsem taky ne, takže jdeme sem po slizkých kolejích, kudy by se neprorval ani ten vozejk. A pak doleva. Zní to tady trošku jako v jeskyni. Logicky, je tam jeskyně, jo, ale chápeme se. Tudy to jako neprojdu. Já se chci objímat s tím slizem. Oh, můžu ji vzít, nebo mi to někdo sebere? Ano, slizák mi to sebere. Ježišmarja, kdyby si... Sakra, jak se jmenujete náš týpek? Ethan? Ethan, kdyby to čapnul, oh, že to jde, tak bych hned vzala ramenan a fuj. A běžela bych zpátky. Myslím si, že tomuhle tomu uteče i babka. She's not hers. You have something to say? What do you mean, mother's special child? Mother wants her baby back. Don't screw with me. Wait, please, please. If you take it, then the others will laugh at me. But if I had you better than that, I would have liked it. Wait, jeden. Just a little longer, please. Teďka se pozvrací stopro. Dobře, tak ne. Čekala bych, že jo. You're stupid. You talk too much. It's all over. I plugged the way in. What are you? This is my territory. Jak to třeba dělá tím slizem? To by mě zajímalo. Jsem čekal, že to bude slimák, že jo? On se pak nějak přijel. Nestracený magor. Jsem šla předtím tou druhou stranou, ne? Počkat, nikam ne... Víš to, můžu zničit nožíkem, co děláš? Ale chápu, že mě prostě tam musí nahánit tam, kam on chce. Koukám, je to jdu jako zase zpátky? Asi jo, očividně. Očividně jdeme zpátky. A teď nevím kam. Nahoru? Jsem šla nahoru. Tamhle tudy musím, sakra. Tím parem se objevíme venku! Oh, tohle je taky moc hezký výhled. A tady jsme v té jeho laguně. S tou jeho rybou. A nemám ráda přeskákání přes něco, když tam je ryba. A proskoumat jdeme číst. Sežrala ho obří ryba, jeho i člun.
To mi připomíná takový ty historky, který má každý jezero, nemyslím Loch Nessku, ale jak tam mají třeba velký sumce, který sežerou psa a člověka a tak. Ne, že ne, jsou fascinující, někdy se na některý podívejte, ale já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit, protože, no, jak to říct, ještě rozbiju tady tenhle ten sud, protože teďka nás hezky bude, jak to říct, provázet další fight s dalším bosem, když to tady řekneme, s tou příšerkou slizem a vlastně s jeho rybkou, je s jeho mazlíčkem. Ne, že ne, teďka bych jí celkem chtěla vidět v té vodě, jo, myslím si, že tam jenom neleží, jako ne to, nehýbe se, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, tady si budeme koukat na mlýn, který je rozbitý. A doufám, že příště už se tolik lekat nebudu a že to snad zvládnu na poprvý. Uvidíme, necháme se překvapit, mějte se krásně a čus.